Středisko volného času Včelín v Bystřici pod Hostýnem si nachystalo pro všechny své příznivce zábavné odpoledne, a to k ukončení školního roku pod názvem Včelíniáda. Poslední červnový pátek tak do jejich areálu zavítalo od 16. hodiny mnoho lidí. Pro rodiče, prarodiče, děti, pro širokou veřejnost tady v našem okolí města Bystřice pod Hostýnem, a jsme rádi, že Bystřičané k nám přicházejí strávit aktivně svůj volný čas. Spousta rodičů s dětmi a že je samozřejmě velmi populární, a to tež platí ke všem akcím, které Včelín pořádá. Zábavu si zde našla opravdu celá rodina, už od těch nejmenších. Pro děti jsme připravili atrakce, ve kterých se můžou využít své fyzické zdatnosti, svých vědomostních možností. Připravili jsme pro ně aquazorbing, dráhu, kde si vyzkouší své řidičské schopnosti ve spolupráci s firmou BESIP. Připravili jsme pro ně pohádkové stanoviště, kde budou plnit jednotlivé úkoly, a po splnění jednotlivých úkolů si pak za svoji statečnost a odvážnost odnesou sladkou odměnu. Stanoviště byla opravdu nápaditá a děti si vyzkoušely různé dovednosti. Tady vlastně malé děti vlastně něco jak minigolf, takže tady tím projdou všema pěti překážkama. Ti malí, co nezvládnou, maminky pomáhají, a aspoň tři by měli zvládnout. Jinak nedostanou razítko, potřebují pět razítek, aby dostali na závěr takový dáreček, kde mají drobnosti. Mají úkol zhodit aspoň jednu plechovku a stříkajou stříkacíma pistolama. Na každém stanovišti obdrželi bod do kartičky. Vyplněnou kartu poté vyměnili za odměny. Nechyběla také trocha netradičního programu. Ve spolupráci s našimi dobrovolnými hasiči z Bystřice pod Hostýnem, takže kolem 5. hodiny zde přijede jednotka sboru dobrovolných hasičů a pro děti připraví oblíbenou koupel v pěně. Pro děti to byl doslova dechberoucí zážitek, který ozvláštnil celý den. Bez podpory by se tato akce neobešla. My jsme opravdu podporováni městem, čím bych chtěla celému zastupitelstvu a radě města poděkovat, protože podpora města je velká. Uvědomují si, že naše děti potřebují aktivně využívat svůj volný čas, nejenom při tady těchto volnočasových aktivitách pro širokou veřejnost, ale náš záběr je širší. V průběhu školního roku obsloužíme 600 účastníků. Přibližně 600 účastníků ve věkovém rozpětí od 3 let až do 75 let. Vztah města ze Včelinem je úžasný, protože my jsme dlouho v Bystřici pod Hostýnem středisko volného času postrádali, až se podařilo získat tuto krásnou vilu akademického malíře Františka Ondruška, kterou jsme zrekonstruovali, tak jsme ji uvedli do života, a samozřejmě všichni pedagogičtí pracovníci Včelina jsou úžasní, mimořádní, a jsme strašně rádi, že je máme. Což jen dokazuje, že středisko se svým svěřencům věnuje během celého roku. Můžou navštěvovat gymnastické kroužky, sportovní kroužky rázu florbal, atletika, máme jazykové kroužky a pro širokou veřejnost máme hodně sportovních kroužků. V průběhu prázdnin pořádáme příměstské tábory a jsme rádi, že děti se k nám do Včelína vrací. Akce se dá označit za jednoznačný úspěch. Jen při letmém pohledu bylo znát, že vládne pohoda a dobrá nálada. Z Bystřice pod Hostýnem Markéta Plačková.